Ercek, díky moc, chlape. OK, zdravím Sárinku, chlape, a hlavně si odpočiň a vydrž to v práci. Takže, dámy a pánové, moje máma, počkej, Dimone! Aha, tak nic. Hele, moje máma doma měla vždycky takový přípravky, lubrikanty, Ježíši Maria, to jsem vůbec nechtěl říct. Nic takového moje máma nikdy neměla. Moje máma měla různý přípravky, balzám na hlavu, lesk na rty, lesk na prdel, lesk na šulína, lesk na kule, lesk na nechty, lesk na tohle, lesk na piču, lesk na krále. No prostě, píčoviny, dámy a páni, a jednou jsem se šel koupat, okej, okay? Jako... Ne, nešel jsem se jednou koupat, vy kreténi. Koupal jsem se víckrát za život, ovšem musím vám říct, že tu vodu, kterou jsem vždycky spotřeboval, to byste opláchli 6 hrochů v pražský zoo, úplně bez problémů. No, a koupu se, a jelikož si umývám hlavu, vlasy, ne, ty píčo, no, mají sprchou, někdy jsem si strkal sprchu do prdele, a pak mi nacákala voda do prdele, a já jsem si hrál, že jsem byl ryba, kosatka, víš, a stříká mi to z prdele, a jednou jsem stříkl hovno až na zeď, ale to je jedno. No a pak jsem, jako si umýval hlavu, měl jsem všude, jak to mám říct, všude pěnu, víš, jako všude vodu, protože jsem si myl hlavu. A teď říkám, ty vole, já si potřebuju dát něco, víš co, mýdlo jsem měl, neměl jsem pěnu, ještě měl jsem vodu, a říkám, potřebuju si na hlavu dát něco, co mě tu hlavu vyčistí, protože jsem měl vší, nebo já nevím, nějaký brouci mě tam lezli, hrozně mě to lechtalo, něco, jak když si zapotíš prdel, to je hrozný. To bych si nejradši sedl na struhadlo a jezdil bych takhle jak čurák naprcanej potom zrcadle, struhadle. No a teď jsem po něčem šáhl a říkám, ty vole, na 100%, jako na 150% si musím tady vzít nějaký šampon proti lupům. Tak se takhle, vole, rukou šmátral, jak když šaháš přítelkyni na cecky. Šmátráš ruka, šmátrálka, dívky neupadne, pičo, nebo se drbeš na kulích. No, drbání na kulích je fascinující, připomeňte mi příběh drbání na kulích. No, každopádně, dám si něco na hlavu a teď se takhle, vole, teď si takhle úplně drbu vlasy a říkám, pičo, co to je? Ty vole, to štípe jak piča. Říkám, co to je, to štípe jak piča, to štípe jak nejvě... Říkám, Jednou máma vylejtla do koupelny, ťuká na mě, můžu dovnitř, říkám, nemůžeš, ty vole, pupek venku, kule, vole, mě tam, vole, v pěně plandá, já máma, co je, říkám, ne, hoši, já jsem mé oslep, já jsem si na tu hlavu nastříkal nějaký pojebaný semeno, říkám, úplně v prdeli jsem byl, říkám, mámo, tak musela za mnou přijít, takže jsem na sebe hodil ručník ve vaně, byl jsem tam schovaný jako naprcaná Paris Hilton, a ona přišla, prosím tě, co děláš, a já říkám, a já jsem normálně, dámy a páni, si na tu hlavu vyjebal dračí mast, což je mast, koňskou mast, ne dračí mast, koňskou mast, která je udělaná z koní, nebo z jejich hoven, nebo já nevím, z jejich ovocasu. A normálně jsem si na palicu zajebal koňskou mast, která je dělaná na otlačeniny, když si strčíš do prdele vibrátora, nazalomíš si ho tam, nebo něco takového. Dal jsem si koňskou mast na hlavu, která mi tekla do očí, hlavy, do uch, hoši, říkám vám, že takovýhle hardcore jsem nezažil. Máma pustila úplně naplno sprchu, ty kriple, ty oslepne, říkám, víš, hoši, já jsem neviděl, nevěděl jsem, kde jsem. Teď takhle, si to rychle vyndám z těch očí, vylezu z vany. A to není úplně všechno. Já, piča, jelikož jsem měl zavalený ty oči, tak jsem vylezl z vany. A nedošlo mi, že pod tou vanou je ta skurvená, dračí, pochcaná pínisovská mast taky, protože jak jsem píča a takhle jsem házel hlavou, tak se ta mast zajebala pod vanu. No takže tlustoprci pěkně vyledl z té vany jak největší pán. Slezl jsem, pěkně jsem šlápl patou na skurvenou, pochcanou, vole, vesmírnou mast a prásk, rozpráskal jsem kýbl a v tom kýblu byla neuvěřitelná sloučenina, který bych říkal pěkný sračky, protože v tom kýble, který jsem zhodil a vylil se mi na moje umytý, krásný, tlustoprcký, rokovský tělo, tak tam byly skurvený ponožky, se kterýma jsem venku šlápl do hovna. V botech děravejch ze zadní děravou botu jsem měl a jak jsem šlápl do hovna, tak se mě to vsáklo na ponožku a ta ponožka smrděla jak hovno, jak toxický hovno, ty vole, od Barta Simpsona, který ho vycváchal ve svým povpaží, ty vole, jak naprcaná, vole, vesnická tombola. Takže to hovniválovský kýbl s tím jarem a hnusnými hovnami mi vyteklo na moje krásné, umyté a lesklé, tlustoprcké tělo. Takže jsem hodil 3 fejly za sebou, vylezl jsem ven z vany a máma mi řekla, proč smrdím jako hovno. Tak jsem jí vysvětlil, že
musí jít do koupelny a z celý koupelny vytřít hovna. No, pak udí do píče. Díky moc, dámy a pánové, díky, že se koukáte. Dovolte mi si utřít můj tlustoprcký ksicht a jdeme si popovídat. Půjdeme další příběh. Další příběh bych chtěl říct drbání koulí. Zeptám se, dámy a páni, ne, teda páni spíš. Prosím vás, dámy a páni, rád bych se zeptal, kdo